Holky, vstáváme. Je čas. Tak co typujete, že budem dělat dneska? Podle mě to budou buď to závody, anebo western. Jo, to bývalo každý rok tyhle ty disciplíny. Mě by hlavně taky zajímalo, jestli pojedeme zase do rezervace. Já bych teda chtěla. Jo, máš pravdu, v rezervaci to bylo super a loni jsme tam nebyli, takže už jsme tam v podstatě nebyli hodně dlouho. Jo, já bych jela ráda. Dobrý ranko, dobrý. Čau, holky. Ahoj, Míšo, co pak tady děláš? Jdu na návštěvu. A pomůžu vám vzbudit Stelu. No super, to uvítáme, viď? To se ví. Jen to vem do vlastních rukou. Stelo, vstávej! Co? Je to. Myslíš, že je normální takovýmhle způsobem člověka budit, seš abych měla infarkt? To nebylo na tebe. Já se z toho picnu. Ty, ochrapo jeden. Ona chrápe jak bohatýr. Spíš jako kokr španěl. Hodně štěstí, Míšo. Já se na to můžu vyprdnout. Přijď si pozdě. Tak co pak nás to dneska čeká? Mám Felixe. Dneska děláme všestrannost, tak to bude zajímavá zábava. Takže. Falado. Ojej, Falado. Všestrannost. Ne, nemám službu. Tak, co pak dneska děláme? Všestrannost. Jo, tak to bude asi nějaká všeho chuť. Mystery. Moment. Ne, nemám službu, je to dobrý. Tak, koho dneska mám? Melody. Jo, ta je myslím hodná. To zní zajímavě. No, co pak tady máme? Luna. Jo, dobrý. Tu jsem měla loni taky. Aha, nějaký všestranný ježdění, tak tam bude asi od každého trochu. No, tak co tu dnes máme? No, budem dělat nějakou všestranost. Jo. Koukám, že mám Ronisu. No, tak to je úžasný. Koho máš ty? Grace? Ty se máš, se aspoň zajezdíš, Ronisa je hrozně líná. Ne, to snad ne. Co je? Máme službu, zase. Jo, už jsme za půlkou tábora, tak se to zase mění. Víš, že každý má službu dvakrát za tábor. Tak jo, koho mám? Jsem vlastně na konci. Martin? Proč Martina? Všestrannost. No tak to snad půjde, no. Já nemám službu. Rusty, jo super, Rusty je super. Všestranné ježdění, to mi jde. Jo, dobrý. Tak holky, dneska se opět sejdeme na louce. Připravil jsem si tam pro vás takovou malou zkoušku ježdění. Každá z vás bude moct předvést, jak je zdatná s koněm, takže si koníky připravte a sejdeme se opět na louce. Dneska jsem se pořádně vyspala. Kde jste všechny? Holky? Kolik je hodin? Je pozdě! Holky? Holky? Kde jste všechny? Určitě ušli pro koně, honem pro koně. No počkat, jakýho mám koně? A kde se máme sejít? Amerika. Amerika? Že bych ještě spala? A proč ne třeba Francie? Jedeme snad někam? Všestrannost. Tak jo. Takže se jdu podívat, kde všechny jsou. Nemám službu? Ne.
Snad nebudou na všestrannost potřeba rychlé nohy nebo atletická postava. Viď, Martine. Tak jo, Felixi, to snad půjde. No, hlavně klid, Falado. Klid, hochu. To bude dobrý. Musím být taky v klidu. Hodnej, Rasty. Šikula. Jo, ty jsi dobrý kůň. Hodná, Luno. Počkej, vezmu si výstroj. Tak jo, Grace, hezky drž. Ty se mi líbíš. No to víš, že jo. Hodná holka. Tak jo, Melody, neboj. Spolu nám to půjde. A dneska to bude asi taková líná jízda, co Roniso? No jo. Jo, Mystery, tebe moc neznám. Ale vypadáš dobře. Temperamentní Arab, snad mě budeš poslouchat. Tak hele, kdo mi vzal koně? Mystery! Elo, vrať mi prosím tě koně. Proč? Já mám dneska Mystery. Ne, ty nemáš Mystery, běž si přečíst tabulky, přijdeš pozdě a ještě mi vezmeš koně. Já jsem zaspala. Jo, to je ti podobný. Dobře, tak na. Ale já potřebuju svůj výstroj. Promiň, tak já ji odstrojím. Chudák, i ten kůň bude zmatený. Promiň, a nevíš, kdo je Amerika? Prej mám Ameriku. To je ta Quarterhorse byla, není tu tak dlouho. Prosím tě, já ti ji ukážu. Jo, tak jo, díky. Hlavně musíme dělat, nebo přijdem pozdě. Tak jo, jsme připravené. Tak pojď, Amy. Tak jo, holky. Dneska si zkusíme, jak moc jste zdatné. Máme tu několik prvků, které se svými... Já už jsem se přerazil, koni, projdete. Tady to je zrovna jedna z těch překážek, takže na té bacha, protože ji budete překračovat. A já jsem ji právě teď nepřekročil, takže aspoň vidíte, co se stane, když to uděláte špatně. Půjdete tam a zase zpět. Tak. Zde se svým koněm zacouvete a pak pojedete, zvýšíte rychlost a tamhle na překážku. Pokud nemáte dotazy, tak myslím, že můžeme začít. Takže první bych poprosil Gitu. Ano, jdeme na to, Rasty. Šikula, pojď. Pěkně, Gito, pěkně. Tak další půjde Ela. Tak jdeme, Mystery. Pojď. Zpět, zpět, zpět. Hodná. Dobře, tak teď pojď ty, Ivet. Tak jdeme, Melody. Tak pojď zpět. Zpět? No tak, holka. Ne. Co uvej? No tak. Pomalu, Ivet, pomalu. No. Dobře, dobře. Alilo. Dobře, pojďme, Grace. Pojď.
Hodná holka. Dobře, Alilo. Tak. Stelo, ty tam vzadu, pojď. Dobře, dobře. Oh, tak ať se nám to aspoň povede. Oh, a teď jak se couve. Amerika je kvotr, to umí. Jen zatáhni. Jo, jde mi to. Pojď. Zpomal, zpomal. Jaký zpomal, Stelo, ty ještě spíš. Jo, trochu, ale zvládli jsme to. No, dobře, dobře. To vypadá dobře.